Už se blížíme z Maďarska do Srbska. Ale pěšky to je rychlejší. O trochu. Ale jenom o trochu. To se nám tady vezou. Že správný trip musí začít ginem s tonikem. Nevím teda, koho to zase napadlo, jako. Takže kde jsi v Srbsku? Už je asi po půlnoci. Ráno v 8 máme tady jakože vstávat. Zítra nás čeká pár set kilometrů. Dneska už je dneska, zítra bylo včera. Nebo jaký to je. Takže tady máme začátek srbsko-kosovského putování. Vyjíždíme z vesničky Trnava. Jedeme teď směr Černá Hora. Tam bychom měli být asi 260 km, takovýhle výhledy máme, no to je paráda. A najedeme potom, předpokládám, zítra ráno do Kosova. Tam si dáme kosovskou tent. No a čeká nás jakože pěkný, teplý, srpnový počasí. Takže někde 30-35 stupňů. Takže bude vedro. No ale ty výhledy, jo. Teď bude asfaltový přesun, samozřejmě, aby jsme byli rychlejc. No, rychlejc. Najedeme za chvíli na srbský tet. Srbsko začíná 1320 nad mořem, tamhle ten domeček. Pořád přibližovačka k srbskému tetu sekce asi, no, myslím, že jedna nebo dva. Jedna. A restaurace, no jo. To by byla kávička. Vypadá to i otevřený. A koupačka by mohla být. Vypadá to i čistě. No, tam je v rozviném stany a můžeme bivakovat. No tam nechci dolů. Tady doleva a jsme na srbském tetu. A mimochodem uděláme ještě záběr tady, ty Ráďo jeď. Ten Ural, ten Zil, totiž tady stojí, to tady bylo i předtím, tak to přetočíme. Tady v roce 21 jsem byl na Tenérce a má to stejně světý kola, jako to mělo předtím. To asi, ale asi to ještě jezdí tady. No to je výhled, no to je pecka. Jo, Zil tady počkal 3 roky. A jedeme sekci číslo 1 srbského tetu.
Ale vidět tady těch 100 píc od těch motorek, jak to je. Tak. To jde nějak s kratkou, ne? Nejde nějak jinudy. No, Milan jede jinudy nějak. To jde blbě podle mě. Už to vidí, jedem nahoru, jedem. Se chytí cesty, víš, tady je cesta. To nehledej, jako to hledej teď, co je tady vidětý, že jo. Co, tam není vidět, že by jel na motorce nikdo? Je stopa. Je tam stopa? Jo, tak to tam vememe, jestli tam je stopa. Jedna, úzká. Jo, ono to totiž dřív tady vedlo jinak. To se jelo takhle dolů a blbě se to hledalo, tady byla někde cesta totiž. Ale stopa tam je. No, protože obě stopy teď vedou tam, no, tak pojedeme tam na tu stopu, no. Já jsem neviděl odbočku, jako, víš, tam jako stopu. Nehledej to, neřeš to. Drž se Milana a... No, tady ono je víc toho tady. Do louky. Vyjetýho. To je jedna stopa, druhá stopa. Tak ještě no tady je, jo. Teď už tady je ten sledlina. Ono by se to asi spojilo tam, kam jel Milan, po té hnědý, nebo po té, co jel, tak by se to spojilo tam. Co? Ne, to nebude nic to. No, tak je. Nechávají ho ujet zbytečně, když to projelo. Asi jo, no. To točí takhle tam, no. No a to ono by to právě přijelo na tu cestu tady, jo, s ní se sjíždělo tam někde nahoře. To je krásné tady. Pecka. Výhled. Tady mohl být bivak, ne? Při bouřce. Barvíčky. A prostě po těch stráních jsou posedlí ty borovice. Věci tady, to vede někam tam. To je paráda tady. To je jakože zajímavá oblast. No proto to je sem. No, to je pěkný tady. No to bylo schválně do týže, aby jsme vyjeli ven sem. Tam by to nešlo, i když to někam jde asi tady. Docela
jsem měl zděšení, že pojedeme do kamenitý pole. Sejdeme se u frňákovníku. Je tam, nejsou to nějaký frňákovníky? Nejsou. Takže krásná oblast v Srbsku, je to u černohorských hranic. Po pastvinách tady krásně, ať si jedeš kam si jedeš, no paráda. No, po pastvinkách nahoru, pěkný to je tady. Moc hezká oblast na srbském tetu. Jsme zdolali jakože úspěšně kus srbského tetu a tam, Černá hora, tam teda teď nepojedem. Děláme tam tudy přesun do Kosova na kosovský tet. Tamhle nás vítá Montenegro. Co tam si budeme dělat v tom Montenegru? Teď vám neprodali teďka pivo, protože pivo prej tady dvě části, tak jsme museli překročit hranice do Montenegra, tam pivo. Tak biváček, hledání, tamhle by to šlo podle mě. Tamhle to vypadá dobře, ne? Dole. Tamhle, víš? Jo, to vysečený. No, takhle vpravo a budeme koukat tam a nebudeme vidět ze spoda, nebo to je jedno, uvidíme všude. A nebo tamhle někde dál vzadu, že jo? Co říkal? Že dneska je neděle, takže v krámě to nikde nekoupíme. A jestli nemají na pumpě, takže tady nikde jinde, kromě tady hospody. Tady má. Zas chlasták, my si dáme sami. Serem na něj. Ujíždí nám furt. Jo, tak do toho jdeme. Gastro v Černý Hoře. Tak restaurace a teď biváček. To je bezva hotel, že? Tady je takový krásný bivák. Lácek. A jsme tu. Tady je ráno 1, 2, 3, Po zadním? 4. Ano. A jsme nahoře. Ano.